Plesová sezóna je v plném proudu nejen pro dospělé, ale i pro děti. O tom jsme se přesvědčili na 17. dětském krojovém plese v Bulharech. Zde se sešlo spousty nastrojených dětských párů a užívali si přesně to, co si na plesech užívají dospělí. Dneska se koná 17. krojový ples, který pořádá Národopisný soubor Hrozének. A je to jenom dětský ples nebo i pro dospělé? Je to vlastně pro děti cíleně, takže soutěží děti do 15 let, ale samozřejmě, že tu máme i mnoho dospělých, kteří se za námi přišli pobavit. A kdo dětem hraje? Dětem dneska hraje kapela Hornobojani s kapelníkem Jakubem Vlkem. Hornobojané jsou stálicí na tomto dětském plese a doprovází tanečníky nejen na českou besedu, kterou letos zatancovali všichni účastníci plesu, ale třeba ve zmíněné dětské soutěži o krále a královnu plesu. V této soutěži musí přihlášení účastníci zatancovat polku, valčík, verbuňk a vrtěnou. Na nedělní ples přijali pozvání od hostujícího Hrozénku soubory Žižkoviánek, Jarabáček, Poměnka a Břeclavánek. Co je pro děti připraveno? Jaký je program celkový? Co tancují? Tak tancují tu hlavní soutěž do 15 let, kde je polka, valčík, vrtěná, verbuňk. No a krom toho ještě pro zábavu to bylo třeba káčátko nebo balonková soutěž. Začátek začínal krásným průvodem, poté byla česká beseda. Proč zrovna česká beseda? Ono se to střídá, je česká a moravská beseda a každý rok se tancuje jedna z nich. Jak se to dětem letos povedlo? Já bych řekla, že se to povedlo moc hezky, byli úžasní. A je potřeba to nějakým způsobem sesynchronizovat všechny ty soubory dohromady, nebo každý má nějaký úkol? Určitě je potřeba to sesynchronizovat, hlavně co se týče těch koleček. Jo, měli jsme dneska celkem 6 koleček na tu českou besedu. Je potřeba to poskládat, ta příprava zabere už od listopadu hrozně moc času a domluva samozřejmě mezi vedoucími. Dětské soubory by se neobešly bez podpory rodičů, kamarádů, ale i obce. Podpořit je přišel i pan starosta Jiří Osička, který sám má své děti v souboru. Je krásná účast, že je tady spoustu lidí a že to je krásná akce. Viděla jsem tombolu pro děti. Kdo dal dary? Kdo sponzoruje tento ples? Z Hrozének si sehnal spoustu sponzorů, který jim dali dary a něco nakoupil sám Hrozének. A jak obec podporuje celkově Hrozének? Obec podporuje Hrozének samozřejmě finančně, dále podporujeme tím, že mají u nás půjčovnu krojů, mají u nás zkušebnu, můžou tancovat tady v kulturáku, myslím si, že podporujeme samozřejmě finančně. Děti si celé odpoledne užívali, tančili a bavili se. Odměnou jim bylo nejen občerstvení, které pro ně Hrozének nachystal, ale hlavně navazování nových kamarádství a i zkušeností z jiných souborů. Přijeli jsme z Moravského Žižkova, ze souboru Žižkoviánek. Holky, a co budete teď tancovat? My budeme tancovat balonkové solo na polku. A jak se vám tady líbí? Jako, má to tady hezké, máte krásný kulturák. Odkud jste přijeli do Bulhar? Z Břeclavy, ze Staré. A z jakého souboru? Z Břeclavánku. A co už jste dneska tancovali? Tancovali jsme českou besedu a dělali jsme nástup. A účastníte se soutěže o nejkrásnější pár? No jasně. A můžete to vyhrát? No, samozřejmě. Děti z Břeclavánku v soutěži uspěly hned dvakrát. Královnou se však stala Anička Vítová a králem Antonín Kočík. A tak, jak je na každém plese zvykem tombola, tak ani zde o překvapení děti nepřišly. Za dary do tomboly patří velké dík sponzorům, vinařům, obci, rodičům, ale hlavně organizátorům.